Jirka Holík se snažil vyrazit Kotouč z naší obrany třetiny. Pozor na sovětské hráče, můj střih, je to přihrávka před branku, výborně znovu Vlado Dzurilla, vyhodil Kotouč a vyhodil ho na Jirku Holíka. Jirka Holík si dal, jak říkají, vrátil, nakonec vrací na modré čáře. Machač vystřelil na Konovalenka, Konovalenko opět ne příliš jistý, jen tak, takže vykopl Kotouč a sledujeme Mišakova. Horešovský alespoň na chvíli odvrátil, znovu je to Davidov u modré čáry, přihrává na levo na Zimina, Brantě Ziminovi a znovu dobře Dzurilla. Dzurilla velmi dobře pozičně se postavil, Vyráncu na modré, Davidov Kuskin, nakonec Majorov v levém rohu kluziště, přihrávka před naší branku, výborně Vlado, myslím, že i štěstí trošku při nás stojí, ale to už tak musí být. Horešovský se dostává na Pustova tvrdá střela na Konovalenkovú branku, to myslím bude Dzurilla, poklepaný palicou Golonkovou, ale Sovieti v prudkom nápore, vynikajúce sú Dzurilla, prudkú strelu Kuskina zachytila, teraz Golonka sa rúti sám, pálí, Konovalenko zráža. Nepovedlo se to braňme, chlapci, Ševčík je tam zpátky přihrávka na Blinova, otočkou se zbavuje našeho Golonky, ještě Fyrzov se chystá ke střele, ale Kotouč mu odjel k bruslím, takže nemohl dobře zamířit. Znovu přihrávka na Blinova, Blinovova tvrdá střela a gól. Nedá se nic dělat, v 8. minutě Blinov snižuje na 3-2 ve prospěch Československého. Machač znovu za naší brankou je. Staršinov tam bojuje, chlapci, věďte po něm, nakonec přihrávka na pravou stranu na Zimina. Zimin se blíží k naší bránce, chystá se ke střele, nenechte mu zvýšit střelecký úhel. Ještě Davidova střela, výborně, Dzurilla vykopává za branku. Môže výjsť pukom sa, strácajú, Fyrzov prudko páli, veľmi prudká strela to bola, ale nie tak presná, Sovieti už sa uchytili a už za s nami cvičia. Našťastie teraz ešte nestačili vypáliť prudko ten puk. Horešovský má pri svojej palici, odkopáva ho futbalovým spôsobom, dostáva sa do rohu Klziska, dáva na Holíku, Polupanov dostáva napravo a idú traja na našich dvoch. Toto je veľmi nebezpečná situácia a teraz má domov. Ďalšia strela na nás. Suchý Majorov stále ide pozdĺž mantinelu, zahral zadovkou, tam výhodná pozícia obrany na modrej čiare, výmena puku, prudká strela, Suchý už však zráža opäť do rohu Klziska, tam bojuje s Ziminom a Skrumáš před sovětskou branku, Konovalenko na zemi, vypadl mu Kotouč z ruky, ještě Hejma, střela do klubka, to chtělo být, aby to bylo nadvěhnuto, ten Kotouč. Znovu boj za sovětskou brankou, Černý zpátky na modrou čáru na Horešovského, tvrdá střela jenom do klubka obránce a pozor teď na break, Jonov je to uprostřed, přihrávka na pravou stranu, už ne. Kinovi Kuskin, Majorovovi to už v 16. začínající 17. minutě druhé třetiny, kdy vedeme stále 3-2 a mohli jsme ve 4. Vracia sa späť, teraz prihrával, ale pomedzi nohy nám to prešlo. Všetkým až do rohu Klziska, našťastie opäť pred našu obranu. Teraz Suchý sa páli a opäť zráža tentoraz Romy. Ševčík toho však blokoval Rozosa, tak sa Sovieti dostávajú Jonovom k puku. Prihrávka na voľného. Mojsejeva, ten trafil vedľa. Strelil prúdko vedľa. Dostali sme sa opäť do útočného pásma bez možnosti zasiahnuť do hry. Až teraz vybojoval Ševčík. Prúdka strela Suchého ide vedľa. Počuli ste isto, ako reagovali diváci. Prihrávka na modrú čiaru na Horešovského. Horešovský dáva na Suchého. Suchý sa chystá strieľať, nie, iba naznačuje, aby dezorientoval. Golonka má možnosť, pálí gól! Čiare vyhadzuje na zadnú časť mantinelu a tam ide Hejma aj s Havlom. Obaja tam boli skôr ako sovietskí hráči. Pekná rozhrávka na Masopustá strela. Ešte jedna.